se zabývat vlastně tím, co dneska ve školách a ve vzdělávání vlastně hýbe, co v oblasti technologií, co těmi školami a těmi vzdělávacími organizacemi hýbe. Budu se bavit o tom, jak dneska vypadá počítač, co je to, vidíte, jsou tam nějaké termíny, které ani v češtině nemají ještě význam nebo výraz, překlad a asi ani ho mít nikdy nebudou. Budu se hovořit o elektronických učebnicích, o nějakém vzdělávacím prostředí, o moderních způsobech profesního rozvoje, zejména těch lidí, kteří působí ve vzdělávání, o digitálních učebních materiálech, otevřených výukových zdrojích a na konci bych se rád dotknul všudy přítomnosti technologií, co nám to vlastně pro vzdělávání přináší a vlastně takového termínu, který se nazývá dovednosti nebo kompetence pro 21. století, který je opět jaksi přímo propojen s těmi technologiemi. Já tady budu hovořit částečně o pedagogice, částečně o andragogice a o technologií. Vy jste studenti, kteří máte, a podle toho, co jsem si našel o vás na internetu, hodně blízko k té informační výchově, k informatice, k informačním vědám, takže asi budete hodně věcí z toho znát, takže já nebudu u nich dlouho zůstávat, budu mluvit rychle. Když nebudete něčemu rozumět, hned zvedněte ruku, protože to je vždycky chyba toho mluvčího, toho lektora. Můžete rovnou klást dotazy s tím, že pokusím se na konci ponechat 10 minut na to, abyste mohli diskutovat na konci, ale opravdu klidně zvedněte ruku a hned mě na něco upozorněte. Ty dva obory, co je zajímavé, já mám v názvu toho příspěvku slovo inovace. Inovace dneska je zejména spojena s technologiemi, ale zároveň inovace vznikají typicky na průniku nějakých dvou či více oborů. V té oblasti, ve které se pohybuji já, čili ta pedagogika a ty technologie, jsou to právě tyto dva obory, které mohou být zajímavé. Já jsem dopoledne měl shodou okolností tady v Brně jeden příspěvek na konferenci, který organizuje jedna nadnárodní společnost, která vyrábí operační systémy. A tam to bylo krásně rozdělené, ten sál byl v podstatě tak jako tady. Tady bylo pódium, tam seděli ti IT odborníci, kteří přišli vyrozvěstovat, co se vlastně nového na poli technologií událo. A vpravo seděli učitelé, byli to teda většinou učitelé z těch škol, kteří ve školách mají na starosti vzdělávání, nebo nejsou jenom školy, jsou to i vzdělávací organizace, které vzdělávají mimo systém školství, ale vzdělávání to stále bylo. A to bylo krásně jako oddělené, že každý má na to jiný náhled. A právě na takovýchhle okamžicích vznikají, ne okamžicích, ale na těchto rozhraní vznikají inovace a ty významně ovlivňují potom oba ty obory. Pro pedagogiku to rozhodně platit bude. To, co vidíte tady, ten obrázek, tak to asi jako je hloupé, abych se ptal, co to je. Vy byste asi řekli, že to je starý počítač. Tohle je typický, když se zeptáte učitele, co si představí pod pojmem počítač, tak si představí tohle. Nikoli to, co máte před sebou zpravidla vy, tady vidím nějaké notebooky, netbooky, tam jsem viděl tablet, chytrý telefon. Oni si představí tohle. Těch důvodů je víc, počítače ve školách jsou zpravidla zastaralé, navíc tohle je přesně takovouhle sestavu, nebo velmi obdobnou, dostali školy někdy v letech 2004 až 2006 ve velkém projektu státní informační politiky ve vzdělávání do poloviny škol vlastně ty technologie přímo šly a ty tam dodnes jsou. Čili učitelé si představují tohle z toho. To je dobré, abyste si uvědomili, že dneska, když se řekne počítač, tak my si spíš představíme tohle z toho. Pojďte zkusit říct, jak ty jednotlivé zařízení můžeme pojmenovat. Já teda omlouvám se, mám tady ukazovat jenom na jednu stranu, tak já to budu střídat. Jak se jmenuje tady to zařízení? Notebook, ale notebook je takové jako obecné, toto už je konkrétní verze, nebo řekněme konkrétnější. Tak je to ultrabook, správně, který má svá specifika. Přejdu na druhou stranu. Tak co je tohle z toho? Je to taky notebook, ale není to jenom takový notebook. Netbook, jo? Je to počítač, který je menší, nemá nějaké přenosné, nemá DVD nebo CD mechaniku a vlastně dneska už se vlastně ten prodej těch netbooků jako zastavil, byť se ukazovalo, že, nebo jednu dobu se doufalo, že právě to jsou počítače, které ve školách budou velmi nasilně studentů jako využívány. Tak, co je tohle, to asi poznáme. Tablet, správně. Co je tohle? Čtečka elektronických knih, ano. Dále už je to trošku asi těžší, protože ty konkrétní názvy... Smartphone. Chytrý telefon, který můžeme definovat tím, že tam jdou stahovat aplikace, což u hloupých telefonů asi úplně nejde. Co jsou tady tyhle tři, nebo kolik je? Tam
špatně, už nejde ani ukazovat. Tak, co jsou to zařízení tam vpravo? Věděl byste, jak se to jmenuje? To má název, jak se tomu říká, do těch názvů je víc, to není jako, kdybych vás zkoušel. To jsou takzvaná konvertibilní zařízení, jsou to konvertibilní notebooky nebo tablety. V podstatě je to zařízení, které je integrováno do té dotykové obrazovky, to je to společné, pro ně mají všechny dotyky, jsou ovládány dotykem. A když se k tomu přidá ta klávesnice, tak je z toho vlastně tradiční, v úvozovkách tradiční počítač. Když se to odejme, tak to funguje jako samostatný počítač. Tady vpravo nahoře to je jeden z mála počítačů, který je ohebný, vlastně tam je takový kloub, který zároveň může sloužit jako tablet a zároveň jako počítač, který byl speciálně určen a vyroben pro vzdělávání, takže přímo se s ním počítalo, že bude využíván ve školách. Ta zařízení, co jsou tady, to jsou zařízení, jejíž jména si nejsem schopen ani sám to pamatovat, takže mám to tady. Jedno z nich je ten Padphone, což je prostě složenina z toho iPad a telefon, phone, čili je to příliš malé zařízení na to, aby to byl tablet, a příliš velké na to, aby to byl telefon, ale umí to oboje. Jak fungují ty další, to asi si dovedete představit. Co je na tom důležitého společného, je to, že vlastně dneska je krize, já znamená, říkám, krize identity těch počítačů, zejména těch notebooků. Tradiční počítače se prodávají čím dál méně a naopak se vyrábí čím dál více těchto přenosných zařízení, které velmi přímo to, jak ty počítače fungují, předurčují to, jak s nimi potom uživatelé pracují. A která z těch různých větví se nakonec ukáže jako vítězná, to se to dneska asi málo kdo dovede poznat. Co to znamená pro ty, kteří vzdělávají a pracují ve školách, zejména je to, že vlastně skončila ta doba křídová, kdy opravdu se psalo křídou na tabuli nebo i možná tamhle na flipchart nebo na tu keramickou desku, a začíná doba dotyková, protože to je to, co je společné pro všechna tato zařízení, ovládají se dotykem. Já tady mám dvě taková videa, možná je znáte, já je stejně pustím, protože mi přijde, že je dobré, aby jsme věděli. Sag mal, Papa, habe ich dich noch gar nicht gefragt. Wie kommst du eigentlich mit dem neuen iPad zurecht, was wir dir zum Geburtstag geschenkt haben? Gut. V překladu, die ganzen Apps kommst du klar? Jak si spokojen dědečku s tím tabletem, co jsme ti dali k Vánocu. Dotykové technologie nám jsou velice univerzální, vidíte, že se s nima dá opravdu hodně věcí, a to první ještě jako nejsou dotažený do té dokonalosti, ještě pořád tomu něco chybí. Co ovšem je potřeba si uvědomit, tak ačkoliv dneska teda vy si pod počítačem představíte spíš to, co tam bylo, to velké množství těch různých počítačů, tak pro vzdělávání je vhodný celý balík mnoha dalších zařízení. Já jsem tady se pokusil dát nebo sepsat a dát tam ukázku těch, která jsou nejběžnější dneska v základních a středních školách, takže jsou to různé mobilní počítače, interaktivní tabule, vzdálené a virtuální laboratoře. To je, když se podíváte potom třeba tady na tu pravou část, tamhle nahoře ten snímek z té obrazovky, tak vlastně vy můžete to běžet někde na matematicko-fyzikální fakultě. Je tam webová kamera a tam je nějaká vlastně pružina, na které je zavěšeno nějaké závaží, a dole vlastně vy můžete ovládat magnet a na dálku pomocí webového rozhraní vlastně rozkmitat ten oscilovat, a vy to můžete z žáky, pokud je budete chtít tady ten fyzikální jev jim ukázat, jak můžete vzdáleně vlastně prostřednictvím vzdálené laboratoře, tak jim to můžete ukázat. Tak to je spíš taková výjimka nebo zajímavost.
robotické stavebnice, které tady vidíte v několika, minimálně ve dvou verzích, hodně zasahují do výuky, zejména teda ani ne tak v Čechách, ale třeba na Slovensku je velmi využívají. Hlasovací zařízení, buď to jsou samostatná zařízení, tady je takové to vajíčko vpravo, nebo jsou to dneska velmi, to hlasování se lze realizovat i pomocí chytrých telefonů, nebo prostě jak máte počítač před sebou a jste připojení k internetu nebo k té lokální Wi-Fi, tak to jde řešit na něm. Herní konzoly, ty se ve školách ještě neuplatňují, ale patří do té nabídky. A samozřejmě nějaké technologie pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, kterých je velké množství. Já jsem tam vpravo dolů dal ukázku nějakého polohovacího zařízení jako kompenzační prostřed vlastně pro žáky. Zapomněl jsem ta zařízení, která můžeme nazývat jako datalogery nebo keylogery, to je dáme to modré zařízení, které vezmete, připojíte do něj různá čidla a je to vlastně součást nějaké přírodovědné experimentální stavebnice nebo laboratoře. Můžete jít s ním měřit ven teplotu, tlak, rychlost větru a vlastně ono se to zaznamenává. Potom přijde k počítači, přenesete to do prostřednictvím USB do toho počítače a vidíte tam vlastně data, která to získala, můžete nějakým prostřednictvím toho softwaru vlastně vyhodnocovat. No a pak samozřejmě jsou tady další zařízení. Tím, že mi odešlo to ukazovátko, tak já to teď nemohu ukazovat, tak to nebudem dělat, ale to nevadí. Důležité je, že vlastně, abyste si uvědomili, jaká je ta obrovská šíře toho, co dneska je považováno za ICT, za digitální technologie. To vlevo dole, to je vlastně fotoaparát, který je vodotěsný, je s ním možné fotit ve vodě, v moři třeba. Tak, to byl jeden trend, který je dobré si uvědomit, když si řekne počítač, tak je to všechno to, co jsem tam ukazoval. Druhým trendem je cloud computing, cloud mrak, asi všichni víte, jak to funguje. Já to charakterizuji tím, že když jste dřív chtěli něco, nějaké informace, tak jste řekli od kolegyně, tak jste mu řekli, pošli mi to. Dneska řeknete, nasdílej mi to. Ty informace, to, co vytváříte, nemáte na své flešce, nemáte na lokálním harddisku, ale někde v tom mráčku, v tom cloudu. Já je mám vlastně úplně jedno, kde to je, jestli to je tady někde v Brně, nebo je to někde v zahraničí. Evropská unie nás nutí, nebo vyžaduje, aby pokud je to, jsou tam schromažďována data, osobní údaje lidí, členských států Evropské unie, tak aby se ten server nacházel na území Evropské unie, což všechny ty nadnárodní společnosti, které tady nabízí ta cloudová, komplexní cloudová řešení, tak to vlastně všichni řeší. Já budu pokračovat. Možná ještě teda můžu říct, že to není problém jenom tady kolegu, jak jsem říkal, že jsem dopoledne byl na té konferenci, kde jsem vystupoval, tak to už bylo třetí dění, už jsme předtím byli ve dvou jiných městech. Říkám, je to nadnárodní společnost, kterou bez pochyby všichni znáte, okolo ní bylo několik dalších supportních organizací, čili českých IT společností a vlastně v jedné té lokalitě v Pardubicích našel internet celé dopoledne a v té druhé to průběžně padalo, takže pokud teď tady byl pán z rozhlasu a ptal se mě, jako, co můžou učitelé dělat pro to, aby... Ještě jednou. Tam je totiž předpíč. Rozbitý. A ptal se mě... Co mohou učitelé dělat, aby počítače fungovaly? Já jsem se snažil vysvětlit, že prostě mnohdy to skutečně není v rukou těch učitelů nebo těch, kteří v těch školách jsou, když to ani velké firmy nejsou schopny dát dohromady. No? Že ten systém je čím dál víc složitý. Pojďme zpátky. Takže cloud computing je obrovský trend, který já vždycky říkám těm školám, které postupně, a ne, to zase já mluvím o školách, které jsem zvyklý hovořit pro učitele, tak vy si to vždycky přeložte, že to je obecně vzdělávací organizace, kterých je tady spousta. Přechod na ten cloud jako není otázka, jako zda ano nebo ne, ale je to otázka kdy. A rozhodně je vhodnější to uspíšit, protože v okamžiku, když budete čekat, nebo ta organizace bude čekat, tak se stane to, že ti jednotliví členové té organizace si vytvoří svůj vlastní cloud, respektive začnou používat některý a pak pro ně ten přechod do toho jiného zpravidla bude velmi problematický, protože společným znakem všech těch cloudových institucí, nebo jak to říct, těch cloudových
organizací, které nabízí cloudy, je to, že vlastně oni se snaží, tady vidíte dvě takové ty největší, což je teda Microsoft a Google, tak ty, co jsou u nás v podstatě hlavními poskytovateli, tak vlastně jsou vzájemně neprostupné. Takže zatímco dřív třeba byl problém s formáty, někdo tady používal Microsoft Word a někdo, kdo používal třeba OpenOffice, tak měl problém vzájemné kompatibility, tak dneska je to to samé, akorát je to uzavřeno vlastně do toho cloudového ekosystému, který každá ta firma si vlastně vytváří. Co to ovšem znamená pro ty vzdělávací organizace? Tam je jeden velmi důležitý aspekt, který je potřeba říct, že vlastně obě tyto velké národní firmy nabízejí cloud pro všechny jejich uživatele, včetně vzdělávatelů a včetně studentů zdarma. Takže taková konkurenční jaksi výhoda se nenabízí vždy, takže už to je hlavní důvod, proč by to měly ty školy využít a ty vzdělávatelé. Ten cloud umožňuje to, že vlastně můžete pracovat s technologiemi, s více technologiemi nebo s více počítači a mít pořád jedna stejná data. To je velká výhoda. Prostě píšete, já už to tak používám mnoho let, kdy připravuji si podklady pro třeba článek, píšu to na stroji velké, potom jdu na fakultu, tam píšu na notebooku, potom jedu v tramvaji, do mobilu si prostě doplním nějaké informace, co mě v okamžiku napadnou, což je zcela běžné. Pak na tabletu, když se dívám třeba na zprávy, mě něco napadne, nebo něco zaujme, co tam bylo. A vlastně pořád píšu do jednoho stejného souboru. Já myslím, že to asi nemusím nějak jako tady ty výhody toho říkat. Na druhou stranu jako ukazuje se, že na těch školách a obecně v těch organizacích největším nepřítelem těch inovací jsou právě ty správcové. Ty to nechtějí. Ty chtějí být ti, kteří rozhodují o tom, kde ta data jsou uložena. Oni chtějí mít nad tím prostě komplexní kontrolu a to samozřejmě tahle technologie jim bere. Je to prostě o tom přepnout si to takhle v hlavě a ztratit. Ale jako má to samozřejmě i své stinné stránky. Takže výhoda toho je vlastně, že právě máte to sami, nejste tak daleko po střední škole, kdy vlastně ty počítače, s kterými jste pracovali, možná i ten na fakultě, zjistíte, že mají zastaralý software, že tam prostě není nejaktuálnější verze toho jak operačního systému, tak těch aplikací. To se vám prostě v cloudu nestane. Tam naopak budete mít problémy opačného charakteru, že každý den tam bude nějaká nová inovace, ještě to dávám do uvozovek, nějaká změna, velmi často jenom změna oproti tomu, jak to tam bylo minulý týden. Myslím, že typickým příkladem je Google, který to opravdu mění jako velmi průběžně. Microsoft je v tomto trochu konzervativnější. A to, co jste si připravili, tak najednou nemůžete najít tu ikonku, je to prostě někde jinde, to může zlobit. Tak co to zase má, vyžaduje to samozřejmě kvalitní připojení k internetu. Bez toho to prostě nejde. Pak je tady jeden trend, který s tím vším souvisí, protože státní Česká republika nemá funkční vzdělávací politiku pro oblast podpory technologií ve vzdělávání. Tak to vypadá tak, že vlastně vzdělávací organizace nedostávají nějaké dedikované finanční prostředky, aby věděli, že letos dostaneme tolik, příští rok takové peníze a příští takové. Já takhle hovořím zejména o základních a středních a vyšších odborných školách, terciální vzdělávání tohle teda vynechávám. V důsledku je prostě velmi obtížné být manažerem na takové škole a snažit se něco plánovat. Takže je vysoce pravděpodobné, že ten důsledek bude takový, že budou ve školách používána zařízení žáků. Dneska my to máme tak, že vlastně jsou taková netechnologická ghetta. Ve škole máte zakázáno používat počítače, když se podíváte na školní řády, tak tam prostě všude je zakázáno používat pagery. To mají v New Yorku, mají zakázáno od roku 1980 zákaz nosit do školy pagery, nosit do školy mobilní telefony, takže jsem viděl takový příklad, myslím, že to tady nemám na slajdu, kdy tam stojí takový autobus a tam si může za nějaký depozit, jako depozit odložit každý student ten svůj chytrý telefon a odpoledne, jakmile odejde z té školy, tak aby nemusel prostě běhat po městě bez telefonu, tak to tam zase vyzvedne. A když má někdo dvě zařízení, tak je to ze slevou a je to jenom za dolar a půl, jinak to stojí dolar, to je jedno zařízení. Takže my se opravdu ty školy jako se snažíme bránit těm technologiím velmi intenzivně. Na druhou stranu v okamžiku, když se začnou využívat ta zařízení a vidíte, že to je tamhle jsou nějaká čísla ze České školní inspekce z výroční zprávy, vlastně čtvrtina základních škol a více než polovina středních škol už dneska umožňuje zapojit zařízení žáků do výuky. Ale samozřejmě je otázka, jak intenzivní ta možnost je, jestli jenom to, že to umožňuje, ještě znamená, že fakt žáci jsou schopni využívat. Ale přináší to samozřejmě, pokud teda bavíme se tady o trendu BYOD, Bring Your Own Technology nebo Device, kdy si každý žák přinese jiné zařízení, tak to samozřejmě přináší obrovské množství problémů do té výuky.
protože zatímco homogenní počítačové učebnice s jedním operačním systémem byly něco, co ty učitelé nepřijali za své, bylo to pro ně velmi komplikované, tak teď, když každý má nejen jiný typ zařízení, ale jiným operačním systémem a s jiným typem vlastně aplikací, protože každá z těch platform prostě má ty aplikace trochu jiné, tak to prostě pro toho učitele jako Sodoma Gomora. Navíc to přináší ty mnoho nových otázek, které postupně se budou muset řešit. Školy už jsou s nimi konfrontovány dnes, čili co se žáky, kteří ta zařízení nemají, jsou prostě z nějakého sociálně znevýhodněného prostředí. Nebo naopak, co s tím, když mu někdo to zařízení ukradne, je za to zodpovědná škola. Kdo vlastně pomůže s těmi technologickými problémy, to jsem řekl, jako tam, když třeba poučení správce může mít problém, když tam je prostě heterogenita těch zařízení. Má škola filtrovat data v okamžiku, kdy sice zařízení je rodičem nebo toho žáka, ale on se dostane k nějakému explicitnímu obsahu, ten žák prostřednictvím školní Wi-Fi, tak je to samozřejmě problém té školy. Ona to způsobila nebo minimálně neudělala nic proti tomu, aby se tak nestalo. Čili, nebo kdy se mají zařízení vlastně dobíjet. Příklady, tam, kde se pilotovalo v České republice vlastně používání počítačů jedna ku jedné, byly takové, co jsem byl ve školách, tak třeba tam bylo 20 dětí a vždycky byly tam dvě, tři děti, které prostě z nějakého důvodu neměly ten mobil, ten notebook nabitý. Zapomněli na to, nebo se jim prostě vybil a muselo se to nějak řešit, že jo. Existují nějaké předpisy, například ta vyhláška, která říká, že vlastně manipulovat s elektrickými zařízeními mohou jenom pro školení a to ještě jenom se schválenými zařízeními. Takže to je spousta nových problémů, které to vlastně přináší. Ale to jsou technické problémy, které jako myslím, že vyřešit jako nebudete. Co je dobré, abyste se zapamatovali, je tohle to, což je běžná chyba, s kterou se setkáme v praxi. Bohužel jako neustále, lidé se tomhle nepoučitelní. Typicky se, když se zabýváme o zavádění nových technologií do vzdělávání, tak to skončí u diskuze, o jaké zařízení to má být, jestli tohle nebo tamhle to, a jak, případně, v lepším případě, jaký operační systém, nebo to je druhý krok. Ale je to prostě zúžení jenom na tu technologii, nikoli tady je to velmi dobře řečeno v tom odstavci druhém odspoda, že pro úspěch té integrace jsou potřeba hluboké změny v kultuře vyučování a vlastně učení. A to je proces, který prostě není tak rychlý, jako je proces zavádění technologických inovací. Například elektronické učebnice jsem přesvědčen, že neuspějí šířejí, dokud prostě ten trend jedna ku jedné tady nebude dostatečně implementován. Já jsem se snažil, protože dělám konzultanta pro nějaké projekty, tak jsem viděl ty školy, jak se v tom plácají, některým to jde lépe, některým hůře, tak jsem se snažil formulovat taková pravidla, nebo ne pravidla, ale to takové podmínky, které mohou zaručit, že té konkrétní škole se podaří ten trend jedna ku jedné, čili každý žák má jeden počítač, to ještě je dobré říct, že taky to není samozřejmě cílový stav. Já jsem se dneska přijel, mám tady notebook, chytrý telefon a ještě běžně sebou vozím čtečku. Takže já jsem jedna ku třem vlastně. Jo, a to samozřejmě bude tenhle poměr se zvyšovat do budoucna. Navíc my máme ještě ten velký problém, že ani učitelé dneska nejsou jedna ku jedné. Dneska máme na jeden počítač 2,4 učitelů v základních školách. Jo, čili pokud chceme od nich, aby používali technologie, tak je to samozřejmě obvykle problém, protože oni ani nemají ty platy takové, aby si prostě mohli chytré zařízení za 15 000 jako jednou do roka koupit. Takže tady jsou ty předpoklady škola, která to chce, já se snažím většinou ředitelům to spíš rozmlouvat, anebo říkat, pokud to chcete, nejdřív se zaměřte na tyhle čtyři oblasti. Pokud chcete, aby využívat zařízení žáků v hodinách, ale je to jedno, jestli je zařízení žáků, teď tady je to trend jednak u jedné, to můžou být klidně koupené zařízení školou, ale prostě, aby každý žák měl své zařízení digitální, tak škola musí mít s využíváním technologií bohaté zkušenosti. Musí tam fungovat ICT metody, což je nějaký člověk, který je učitel a pomáhá těm ostatním učitelům integrovat ty technologie do jejich výuky. Musí tam být internet, musí tam být školní online vzdělávací prostředí, což znamená například to, že tam je nějaký, vy znáte asi Moodle, prostě nějaký learning management systém, do kterého mohou ti systém pro řízení výuky, mohou studenti odevzdávat práce, učitelé tam vybírat ty domácí úkoly, dávat tam své přednášky nebo materiály na sdílení. Musí být zajištěno řešení technických problémů, které nastávají. To je první bod. Druhý, škola se musí snažit být inovativní. Tohle prostě nefunguje, a nebo ještě to neříkám správně, škola nemusí být inovativní, aby je začala používat. Ale pokud je začne ty technologie používat tradiční škola s tradičním přístupem k výuce, tak si jednoznačně ukazuje, že vlastně ten potenciál jejich nevyužívá. Používá je k podpoře toho, jak se říká, frontálního verbalismu, to je to, co tady předvádím já, že tady hovořím, ale musíte poslouchat.
ale my potřebujeme, aby bylo daleko víc interaktivní, aby děti spolupracovali, komunikovali, řešili problémy. A to samozřejmě ty technologie umožňují, dokonce s jejich pomocí to umožňují lépe než bez nich. Ale ten mix, ten koktejl, který se musí namíchat v té třídě, je velmi obtížné namíchat a ti učitelé neví, jak na to. Čili typicky ta inovativní škola se pozná tím, že ten školní vzdělávací program, který se ta škola má vytvořit, ty učitelé společně, to se dneska liší, to je ta reforma, která ve školách probíhá, tak že jsou schopni ho reflektovat, ty změny, které prostě ty technologie přináší, občas tam něco přeměnit, změnit a není to pro ně problém. Ví, co je to projektová výuka, spolupracuje s rodiči. Těch indikátorů by bylo spousta. Třetí bod je, jako to vám připadne určitě všem jako zcela jasné, že ti lidé jsou zvyklí se vzdělávat. Není to pravda. Zaprvé víme, že zhruba z inspekční zprávy zhruba čtvrtina učitelů se nevzdělává. A dále víme, že pokud se teda tady bavíme o vzdělávání, tak tím nemyslíme jenom vzdělávání, že někam přijdou tak jako vy teď na seminář, ale že používají zejména ty možné způsoby vzdělávání, které jsou realizovatelné prostřednictvím technologií. Já tam pak na to mám snímek, takže se k tomu pak vrátím. A čtvrtý bod, vedení té školy je odhodláno navrhovat změny, vytvářet pro ně podmínky a ta škola, ti učitelé je realizovat. Zase jako vybrá to jako formulace floskule, ale to je celá zásadní. Ukazuje se, že rozdíl škol vždy závisí, ta kvalita té výuky, na tom, jaký je tam ředitel, jak moc je schopný organizačně, jakou má vizi a jakou tu vizi je schopen šířit, sdílet s těmi ostatními, přesvědčovat je o ní, jaká má očekávání a jak tak očekávání komunikuje s těmi nejen žáky, ale učiteli, ale i třeba s těmi zákonnými zástupci rodičů. V okamžiku, kdy dáte dětem na základní škole na druhém stupni nějaké tablety, tak ty rodiče se vás začnou, tak samozřejmě je nedáte všem, dáte jenom někomu, a rodiče se začnou, ostatní děti chtějí samé tablety, to je zkušenost, úplně stejný, co mají tady tý vedlejší první, dobře, pátý B, tak pátá C chce to samé. A rodiče začnou chodit a začnou se ptát, a proč je to zrovna tenhle tablet, proč je to ten iPad, který je prostě třikrát dražší než ten Android, a vy musíte mít prostě důvody vysvětlovat to, proč to tak je, proč jste se rozhodli pro tohle. Dobrý je tohle vědět dopředu a počítat s tím. Takže ta vize je velice, velice důležitá. Velký problém, tohle ani není trend, ale je to velký problém, s kterým se setkáváme ve školách, je, že tady je nějaká divergence v těch informačních systémech. Tím, že stát tady tu problematiku neřeší, a teď zrovna v tomhle nevím, jestli je to správně nebo špatně, každopádně prostě tady je liberální přístup, takže ať si každá škola používá jaký chce systém. Tak například tady dole, to, co vidíte v té spodní části, to je část webové stránky Gymnázia z České Líby, které má na tom webu, jestli to dobře počítám, 7 vstupů do 7 informačních systémů. A určitě existuje nemálo uživatelů, kteří musí mít 7 loginů a 7 hesel a pamatovat si 7 adres, kde se mají přihlásit. Nebo dobře, tak adres se dostačí, tato jedna, odkud se tam dostanou. Jistě chápete, že to jako je vyložené nepřátelské prostě prostředí. Takže naopak, já když jsem byl loni na Plzeň v Norsku, tak tam mě překvapilo, že 96% škol základní má přístup do jednoho systému, který tohle všechno integruje. Tam vidíte, jmenuje v tomto případě Fronter, a vidíte, že tam ty záložky, co všechno nabízí učení, čili nějaký LMS, spolupráci, čili žáci tam mohou společně komunikovat, spolupracovat, publishing, čili vytvářet si vlastní stránky učitelé. Učitelé můžou vytvářet stránky pro své předměty, pro to, co je zajímá. Je tam administrace, to si můžete představit jako elektronická knížka, nějaké docházkové systémy, třídnice, a je tam nějaká osobní práce vlevo, čili můžu tam odevzdávat ty domácí úkoly a tak dále. Takový systém tady jako nemáme a bohužel, jako byť to vnímám jako dlouhodobě jako problém, tak tam nahoře máte několik platform, které ve školách jsou, tak jako oni nekonvergují. Nestává se, že by nějaká větší ryba spolupla tu menší a tudíž integrovala, tak jako v tom IT, jak jsme na to zvyklí, integrovala ty systémy do jednoho. Asi je to, docela jistě je to tím velikostí toho prostoru, tady těch 10 milionů česky hovořících lidí. Mimo jiné, dáme zprávu, jsou zase výzkum nebo výsledky ze zprávy Češi, která zjistila, že vlastně na 18-19% základních školách je nějaký learning management systém. Čili každá pátá má nějaký Moodle, u středních škol je to zhruba polovina. Další věc je ta ochota těch učitelů v nějakém online prostředí pracovat a komunikovat. Nahoře vidíte výsledky European Schoolnetu, který porovnává, což je konsorcium z evropských ministerstev školství ze všech členských států a ještě několika dalších. A oni dělají statistiky, kde porovnávají, jak to v těch jednotlivých státech je. Tady vidíte, kde jsme my, a je to vlastně pod procento
procento studentů, kteří jsou ve školách, kde právě nějaké virtuální vzdělávací prostředí je dostupné. Takže vidíte, že je to u nás zhruba čtvrtina škol, což je zhruba vlastně stejné číslo, jako jsem předtím říkal v případě toho Moodle. Ale vidíte, že jsou tady státy, které to vlastně, kde to má, vidíte tam na těch 96% v případě toho Norska, kde to prostě má skoro každá škola. Ostatně u nás je takový, my máme takový nástroj, který jsme vytvořili, který se jmenuje Profil škola 21, který nám pomáhá měřit vlastně, jak ty technologie jsou do života školy integrovány. Máme tam asi 1100 účastníků, 1100 z těch 6000 škol, takže je to docela reprezentativní. A díky tomu víme, že vlastně právě to zajištění toho virtuálního prostředí, které je tady pojmenováno jako e-learning, ono to bychom to museli číst víc, tady jsme to přečíst, je to nějaký vrchol, vrcholem je ten všeintegrující systém řízení celé školy, který spojuje výukovou činnost školy s tou administrativou, tak ten se ukazuje jako druhý největší problém. Druhý největší, tam je 29 problémů nebo problematických oblastí a tato oblast, jak to zajistit, jak to dělat, tak tu deklarují ti ředitelé školy jako druhou největší. Tady je vlastně těch 29 oblastí, které jsou rozděleny do těch modrých skupin a tady vlastně můžete vidět, já jsem to udělal tak, že vlastně zeleně jsou označeny ty oblasti, které, se kterými mají školy nejmenší problémy a červeně ty, se kterými mají největší problémy. Takže vidíte, že paradoxně, nebo paradoxně pro toho, kdo se to neorientuje, v té poslední skupině, která se jmenuje ICT infrastruktura, neboli to, jaké je vybavení těch škol, tak to je ten nejmenší problém. Jo, to, že nejsou finance, se sice říká, svádí se na to většinou, to, jak málo jsou technologie, jak nedobře jsou využívány ve školách, ale když se na tohle podíváte, tak zjistíte, že ty školy sami vnímají, že to není o penězích. Ale největší problém je v té druhé zprava, ta oblast se jmenuje integrace ICT do života školy a vidíte, že tam jsou tři červené oblasti, čili jo, z těch pěti ty tři nejvíc problematické. Jak propojit školu s vnějším světem, jak komunikovat s rodiči, jak to zařídit. Právě tady vidíte ten e-learning, čili ten všeobjímající systém, který umožní komunikovat všem těm aktérům toho vzdělávání společně. Jak řešit projekty, jak dělat projekty, do kterých projektovou výuku a využívat k tomu počítače. Čili tohle je vlastně deklarace těch učitelů na těch konkrétních školách, to je samozřejmě takový specifický druh výzkumu, který se tady provádí. Velkým trendem, který brzy bude zajímat možná i vás, je trend zavádění technologií do mateřských škol. Co je na něm zajímavé, je to, je to právě díky tomu, že vlastně poslední Vánoce byly takovým velkým boomem, kdy vlastně děti ještě nechodící do škol, čili v mateřských školkách dostali významná část z nich tablety, respektive ty rodiny si je pořídili a těm dětem je vlastně umožňují používat, děti to milují, a to sám vidím na svých dětech, které prostě se do toho pořád perou a je to těžké jako to nějak přidělovat. A to tam mám samozřejmě nějakých 200 aplikací, které jsou jenom vzdělávací, nebo tam žádné a to programy, které bych sám si je nevyzkoušel a proti kterým bych byl, ale prostě i tak je to problém. Tady je zajímavé, co říkají vlastně, co uvádějí ty učitelky na těch mateřských školách. Oni se bojí nadužívání ICT, protože ta zkušenost, a tu mají velmi dobrou od těch rodičů, když ten rodič má někdy čas se s tím dítětem mu věnovat, nebo ty rodiče mají málo času, když se těm dětem věnovat, a když už mají ten tablet, tak vlastně ty děti jsou s nima, třeba v jedné místnosti, ale ty rodiče se jim nevěnují. Ale považují to za společně strávený čas. Čili oni mají pocit, že ty děti si pořád hrají s těmi počítači v době mimo tu mateřskou školu a že vlastně do těch školek ty technologie vlastně nepatří díky tomu. Ale to je samozřejmě mylná představa, protože pokud bychom tuhle představu pak jako promítli, extrapolovali do těch vyšších druhů škol, prostě do základní školy, první stupeň, druhý stupeň, a to opravdu tak je, ty učitelé to často myslí, říkají, oni mají ty technologie všude, tak tady snad jediný místo se můžou zastavit a nemusí pod lavicí ťukat na Twitter a na Facebook. Tak to je samozřejmě špatně, protože kdo jiný má ty děti naučit smysluplně využívat ty technologie, než poučení pedagogové. To prostě nikdo je to nenaučí jindy. Takže to je takový jako paradox. Vidíte, že ve 4% těch hodin, které ta inspekce navštívila v mateřských školách, byly použity technologie. Nejčastější použití je to, co je tady takhle vlevo, což je nějaké zařízení, které se jmenuje Kit Smart, nějak Explorer, které IBM do vlastně řádově stovek škol v České republice dodala, je to normální storní multimediální počítač pro dva žáky, který je v takovém plastovém líbivém obalu, ale to už je záležitost jako několika let zpátky.
stále více škol se zapojuje do e-twinningu, což vy asi neznáte, co je, to je takové párování škol, vytváření projektů mezi českou školou a nějakou školou v zahraničí. Máme v tom velmi dobré úspěchy, je to na platformě elektronické spolupráce, je potřeba říct. Máme v tom zapojeno asi 2500 škol, takže jako poměrně hodně. A je to komplexní celé prostředí, ten Twin Space, ve kterém mohou ty školy spolupracovat. A výhoda je, že vlastně ti žáci, tady teda v případě mateřských škol, tam jsou výhradně učitelé nebo učitelky, ale v případě třeba základních a středních škol, je to prostředí, které je vlastně uzavřené jenom pro ty partnery, pro ty partnerské školy, což znamená, že se nemusí ty učitelé bát, že by tam někdo zcizil nebo zneužil ta osobní data, která tam vlastně ti jednotliví studenti vlastně o sobě dávají té partnerské, tomu svému kamarádovi, ke kterému třeba ten projekt je zakončen pak výměnou, že jedou se prostě podívat do té druhé země a například výměným pobytem, taky tam i třeba tak spí v rodinách těch druhých. A tudíž oni se tam díky tomuhle mohou poznat a nemusí prostě jít někam na nějakou veřejnou síť, která mimo jiné, že jistě víte, že například Google Plus nebo Facebook je až od 13 let podle pravidel, která ty firmy do nich dali. Možná tady můžu zmínit, že vlastně se konečně začíná etablovat i nějaká didaktika nebo pedagogika, tamhle kniha profesora Kalaše ze Slovenska, který velmi poutavá kniha právě, jak využívat technologie tak, aby to ty děti využívaly k rozvoji své osobnosti. Velmi specifický trend jsou elektronické učebnice, které v českém jazyce jsou vždycky, nevím proč, nebo vím proč, ale na rozdíl od zahraničí, jsou označovány jako interaktivní učebnice. U nás je to proto, protože u nás vlastně se jich chytli nebo ujmuli ti dodavatelé těch interaktivních tabulí a vlastně propojí to dohromady, ale to taky samozřejmě nemusí. Těch platformách je více, já myslím, že to číst nemusím, vy to vidíte před sebou, co taková interaktivní učebnice dovede. Já tady mám jedno video, které bych vám ukázal, ještě mám tady, těch platformách je více, tak ještě zpátky. Taková nejznámější, ale která v Čechách se moc neuplatňuje, je ten iBook autor, který je součástí vlastně zdarma, může s tím vytvářet jakýkoliv učitel, což je super, to je přesně tak, jak bych si to představoval, ale funguje to pouze na platformě Apple. Výsledná učebnice potom funguje na tabletech, což je taky super, ale v Čechách prostě je to rozšíření těchto počítačů poměrně okrajové. Nejznámější u nás, nejrozšířenější jsou interaktivní učebnice nakladatelství Fraus, a pak několika těch dalších. Tady mám nějaké další možnosti, další platformy, které snad je možné využít, ale upřímně řečeno v praxi jsem zažil vždycky jenom ojedinělé využití těchto nástrojů pro tvorbu těch učebnic, zkrátka není to příliš rozšířené. Já tady pokusím se pustit jedno video, které teda je v angličtině, ale to vám určitě problém dělat nebude. Je to video, které... And we can open the book and swipe through the chapters to browse the book. Or we can scroll through the pages at the bottom. And if we want to zoom into a page, we can just open it up. And anything you see in the book, you can pick up with two fingers and lift off the page and open up. And if you want to go back and read the book again, you just fold it back up and put it back on the page. And so this works the same way, you pick it up and pop it open. I consider myself among the majority. You look at windows and feel they're a beautiful vision. And so throughout the whole book, Al Gore will walk you through and explain the photos. This photo you can even see on an interactive map. Zoom into it and see where it was taken. And throughout the book, there's over an hour of documentary footage and interactive animations. So you can open this one. It starts playing immediately. And while it's playing, we can pinch and peek back at the page, and the movie keeps playing. Or we can zoom out to the table of contents, and the video keeps playing. But one of the coolest things in this book are the interactive infographics. This one shows the wind potential all around the United States. But instead of just showing us the information, we can take our finger and explore and see state by state exactly how much wind potential there is. And we can do the same for geothermal energy.
and solar power. This is one of my favorites. So this shows... when the wind is blowing, any excess energy coming from the windmill is diverted into the battery. Tak, to byla jenom spíš ukázka. Tohle nebyla učebnice, tohle byla kniha elektronická. A navíc je to z roku 2011, to je dva roky zpátky. Nenašel jsem zatím lepší video, které by ilustrovalo některé z výhod elektronických knih. Protože teď nemluvím o elektronických knihách, na které jsme zvyklé, že to je elektronický ingous, papír, tohle je skutečně interaktivní kniha. Takže těch možností učebnice by měla jít ještě nad rámec tohohle výrazně. Možná je taky dobré si uvědomit, pokud se nepletu, tak iPad jako první z těch tabletů, který se šířeji uplatnil a rozšířil, tak ten Steve Jobs zavedl v roce 2010. Dneska je to třetí rok a už se to tady běžně používá, to je zcela běžné mezi vámi, mladými, mezi... Dneska se to... Mimo jiné je to zařízení, má takový paradox, že zatímco všechna ta zařízení předchozí, ostatně IBM uvedla PC, International Business Machines, IBM, jo, business machines, to byla zařízení, která byla určena pro business, pro korporátní správu, a jak se postupně masifikovala, jak se zlevňovala, tak se dostala do toho segmentu prostě domácností a do vzdělávání. Ale tady to je obráceně. Vlastně iPad přišel v době stagnace toho průmyslu a tudíž byl vlastně Steve Jobs ho navrhl tak a začal ho ten Apple používat, prodávat ho vlastně právě do těchto segmentů toho osobního použití, a teď se naopak postupně dostává do těch korporací a do vzdělávání, což zase přináší samozřejmě problémy v tom, že třeba nejsou vyvinuty a rozšířeny software, které umožňují spravovat, když máte ve třídě 40 nebo ve škole 40-50 tabletů, tak to není vůbec jednoduché to mít všude aktuální a pracovat s tím. Tak, tady jenom velmi okrajově, velmi zajímavý nástroj, už jsem ho zmínil, ten iBook Author, ale prostě není pro v Čechách rozšířená patrnice, asi nikdy úplně nerozšíří, ale je to velmi, velmi zajímavý nástroj, kdybychom si pustili ta videa, což teď dělat nemůžu, tak byste viděli, že vlastně se s ním dá ta elektronická učebnice vytvářet tak, jako když píšete v nějakém textovém editoru, jako je třeba ten Word. Prostě velmi jednoduše a samozřejmě jsou tam ještě nějaké interaktivní možnosti. Je dobré, když se bavíme o učebnicích, o knihách, si uvědomit tyto dva aspekty. Já jsem si to uvědomil vlastně, že to spousta lidí jako míchá dohromady. První je ta forma toho učebního materiálu, která je poměrně omezená. Typicky vy znáte textové dokumenty, díky internetu se setkáváme na internetu, na webových službách s hypertextem, to jsou tam odkazy, samozřejmě s multimédií, to znamená, jsou tam animace, obrázky, videa, simulace, zvuk. A ještě takovou čtvrtou oblastí, která ale jde napříč, jsou softwarové nástroje. Je otázka, co je výukový software, co je učebnice elektronická. To prostě jsou termíny, které ani pedagogická věda nemá ještě jednoznačně pojmenované a ještě dlouhý nebude, a když to pojmenuje, to zase bude někde jinde, takže to je vždycky problém s tou terminologií. A pak je, takže to byla forma toho učebního textu, a pak je způsob toho zprostředkování, neboli vlastně to médium, ne, které je to tomu studentovi, tomu žáku, jenom tomu učícímu se vlastně doneseno, nebo jak se to vlastně zprostředkováno. Typicky je to papír, druhá fáze byly nějaká digitální zařízení, jako byly CDčka, DVDčka, čili nějaká pohyblivá, nebo ta nepohyblivá, jako jsou flashky. No a dneska jednoznačně v e-learningu neseženete nic jiného než internet. V okamžiku, kdy, protože jsem členem akreditační komise pro další vzdělávání učitelů, když vidím, že někdo si chce akreditovat vzdělávací program a chce ho šířit na CDčkách, tak se mu to snažím jako všemožně vysvětlit, že to není dobrý způsob, protože když se podíváte na ty počítače, co máte před sebou, tak většina z nich CD nebo DVD-ROM už nemá. Jo? Všechno je prostě na síti a nějaká, všechno to jako tam otravovat, tak někde odvírat ten slot, dávat to tam. Navíc, bohužel pravda je, že pokud se někde setkám třeba právě v té akreditační komisi s tady těmi nabídkami, že tam je digitální učebnice, tak ve skutečnosti to není digitální učebnice, ale já bych to nazval jako digitalizovaná. Vezmou ty texty a ty v lepším případě, nebo horší naskenují, v lepším je teda převedu v elektronické formě, ale tu interaktivitu, to, co by ty učebnice mohly nabízet, tak to tam nedají. Já jsem schválně si teď připravil takových, nevím, kolik jich je, 10 bodů, co si myslím, že by taková učebnice interaktivní mohla být. Ale nejdřív zkusím vás, zkuste takhle vystřelit od boku, co si myslíte, že by učebnice, která by vás bavila, která by pro vás byla užitečná, a třeba takhle na vysoké škole, co si myslíte, že by měla splňovat?
co byste od něj očekávali, jaké vlastnosti? Multimédia. Multimédia, výborně, díky. Neměl by to být pouze prostý text, čili multimédia, například hypertext, dobře. Aktuálnost, čili v kontrastu s tradičními učebnicemi, které jsou vydány a už s nimi se vydání vzdělá, tak tady aktualizace, dobře. Co dál? Výborně, abyste do toho mohli psát nějaké poznámky. Interaktivní vizualizace dat. Čili možnost interaktivní vizualizace dat, jinými slovy, možnost ovlivňovat to, co se tam objevuje pomocí nějakých hýbátek, abyste prostě mohli způsobit nějaké děje, které vlastně jsou didakticky vhodné pro pochopení toho, té problematiky, ano. Já to překládám do pedagogiky. Tak, ještě něco? Zkuste to přemýšlet. Ono to vlastně do určité míry je kniha elektronická, takže možná můžete i ty příklady, co by měla mít podle vás elektronická kniha. Jednoduché vyhledávání. Super věc, jednoduché vyhledávání, určitě. To je obrovská výhoda, že jo, Ctrl-F, něco najdu, jo, to ty papírové knihy, ale bohužel ani videa nemáš, jo, ani audio záznamy, to zase problém těch multimedií, tam se nevyhledává jednoduše. Sdílení a spolupráce. Sdílení, spolupráce. Tam. Koukáte do té přednášky do další snímek, ne? Ne, správně, určitě. Tak ještě někoho něco napadá. Výkladový slovník. Výkladový slovník, fajn, výborně. Já jsem tady napsal pár bodů. Protože si mě pozval, vlastně tohle vzniklo, protože si mě pozval pan Klaus junior, on má asociaci aktivních škol a chtěl vědět, jak to s těmi elektronickými učebnicemi je, tak si tam pozval pár lidí a já jsem modernista, tak kdybyste nevěděli. Mám to teď podepsané, mám to přímo jako pozvánku, že jsem zastánce modernismu ve školství. Tak já jsem proto to musel si napsat vlastně, co tam chci říkat. Takže jsem definoval tady tyhle body, které rychle projdu. Byl tam skutečností pan Fraus, jako ten majitel Fraus nakladatelství, které vydává právě interaktivní učebnice. A ten teda jenom kroutil hlavou, protože samozřejmě pro něj to je velmi obtížné tohle zrealizovat. Ale tomu poměrně rozumím, já jsem samozřejmě teoretik, takže si to můžu dovolit. Na pomezí měla by být na pomezí pracovního sešitu a učebnice. To je důležité si uvědomit, že to se nám samozřejmě v papíru, to je něco jiného, když ta učebnice musí v té škole vydržet 10 let, dokonce škola nemůže donutit ty učitele, pardon, ty žáky, aby si ji kupovali, musí to zajistit škola, tak samozřejmě aspoň tam bavíme se o základním školství. Takže prostě je zvlášť učebnice, zvlášť pracovní sešit, který vlastně jeho charakteristikuje, že je znehodnotitelný tím studentem. Tady to jde propojit dohromady, takže je tam výkladová, procvičovací a nějaká ověřovací nebo přímo testová část. Interaktivní obsah, to tady zaznělo, co tam všechno to může být, videa, audio, simulace, kvízy, odkazy, testy, to si myslím, že prostě asi si jdeme představit. Správná byla připomínka fulltextové vyhledávání, finanční dostupnost, to tady nezaznělo. Ono je to tak těžké, víte, jestli sledujete, a vy to zcela jistě sledujete s vaším zaměřením studia, jestli jsou elektronické knihy levnější než ty papírové. Nakladatelé říkají, že to zase o tolik levnější není. Tady jako je problém z hlediska naší legislativy. To ONIV, co tam je napsáno, jsou ostatní neinvestiční výdaje. Ve školách je to tak, že tam jsou prostě hromádky peněz a učitel a ředitel dostává peníze na tyto ostatní neinvestiční náklady, kam patří mimo jiné i učebnice, ale zároveň do toho balíčku patří i suplování a nemocenská. Takže když má víc učitelů, ředitel víc nemocných učitelů anebo víc, a pak se za ně víc supluje, tak už nezbývá na ty učebnice, no, což je prostě pro mě těžko pochopitelné, teď máme zítra pozítří volby, tak jsem to zaregistroval v programech některých volebních stran vlastně, že tohle chtějí odstranit, tak konečně by tomu mohlo třeba dojít. Školní multilicence, to se nezdá, to je velice důležité, aby prostě ta učebnice nebo to, co si koupí, protože tady se nebavíme o papírové licenci, obecně problematika licencí je složitá, ale to je důležité, takže měla by mít nějakou jednoduše dostupná pro tu školu a potom pro ty žáky z hlediska licenčního ujednání. Samozřejmě provázání se školním online vzdělávacím prostředím, že jo? Když ji ten žák dostane, nebo když ji ta škola koupí, tak jaký dostane ten žák? Jo? Mělo by být zajištěno, že prostě si může od někud jednoduše stáhnout a používat ji. A to ještě teda já teďka stáhnu, což je nesprávný termín, a to za chvilku řeknu. Samozřejmě platformní nezávislost, to je jedno z největších problémů, jak jsem říkal, ty ekosystémy jsou vzájemně nepřátelské, neprovázané, ty cloudové služby si prostě nepovídají spolu. A tudíž vy, když si dneska chcete koupit například do toho Frauze interaktivní učebnici, tak jako pro kterou z těch platform, jo? On to vyvíjí zatím, tuším, pro jednu teď připravují pro tu druhou a na té třetí to někde funguje, někde ne. Je to obtížné, zejména pro ně, jo? Oni musí vyvíjet tři produkty prostě. Další čtyři nebo pět vlastností, ty už jsou trošku
jiného charakteru, především by měla aktivizovat toho žáka. To je jako důležité velice, protože když se žák je aktivní, baví ho ta práce, to, co dělá, vidí v tom smysl, tak prostě si to lépe pamatuje a lépe osvojuje ty dovednosti. Umožňuje spolupracovat, to tady taky zaznělo, to je velmi důležité, a to je právě rozdíl oproti tradiční učebnici. Tady prostě můžeme vytvářet pracovní týmy těch žáků, kteří realizují nějaký projekt, řeší nějaký konkrétní problém, který je relevantní, to znamená, není to školní problém, je to problém, který, když tady přeskočí tu zeď, tak budou zítra, když budou do práce řešit za tou zdí, to je pro ně důležité. Navíc ještě díky těm možnostem, jako jsou sociální sítě, mohou jen výsledek zveřejnit někde, a tudíž to necítí, že to dělají kvůli tomu učiteli. Jo, to je velmi důležité, takže zaintegrovat do toho, já neříkám, že sociální sítě, že to musí být přímo na Facebooku, ale existují i sociální sítě, které jsou určeny přímo pro vzdělávání, a tudíž nejsou třeba úplně veřejné, může tam třeba jen ta školní komunita, nebo jen ta třída, to je různé. Máme dokonce už první náznaky, že tady vznikají v Čechách takové sítě. Vkládání poznámek, to je velmi důležité, prostě nepíšete si je do sešitu, ale přímo do té vlastně učebnice, čili je tam nějaká vrstva například, kterou můžete dávat, do které můžete vkládat své podněty. Je samozřejmě ideální, když to tam musí dělat jeden učitel. Zpětná vazba, to je zase další zásadní rozdíl. Prostě ta učebnice vám může dávat zpětnou vazbu, protože je napojena na nějaký systém, v zahraničí se tomu říká tomu trendu Learning Analytics, který přesně sleduje váš učební pokrok a řekne vám, a nejenom vám, ale i tomu učiteli, že tady máte nějaký problém, protože jste neprošel nějakým ověřováním, nějakým testem a je potřeba se tam jako věnovat vám víc. No a přístup odkudkoliv, kdekoliv, tak to už asi je dneska samozřejmostí pro vaší generaci. No a pak jsou takové oblasti, které tady jaký zazněly, nebo takové vlastnosti, které jsou ale diskutabilní, protože vlastně nevím, jak je udělat, anebo sám s tím nejsem si úplně jistý. Asi to tušíte, pokud kniha chce být učebnicí, tak musí mít stvrzovací doložku ministerstva školství, to znamená, musí projít nějakým procesem schvalování. A teď je otázka, protože jsem pár let tady to schvalování měl na starosti, tak vím, jak to bylo problematické. Prostě je to složité posuzovat to, jak z té odborné stránky, tak z té didaktické. Otázka je, jestli nepoužít ty systémy, které fungují na internetu. Tady vpravo metodický portál RVP, vlastně rámcují RVP.cz, kdyby vás to zajímalo, tak ten u každého článku, který zveřejní, vlastně zveřejňuje i ten rating těch uživatelů, tak jak se jim to líbí. Jeden na škále 1 až 5 hvězdiček tam dávají ten palec nahoru, jak znáte z Facebooku, tak tady jsou to hvězdičky, vlastně dává ten tým toho portálu a pak je tam hodnocení uživatelů. Tak jestli tohle nemůže třeba nahradit ten referenční systém, tu schvalovací doložku. Samozřejmě, když tohle řeknete na ministerstvu školství, tak si tam úředníkům zbývající vlasy jako vstanou, ale třeba ta budoucnost tam je, dokonce já jsem přesvědčen, že tam je, protože to jinak nepůjde. Autorský nástroj pro učitele zdarma, to je teda základní, pokud jako chceme, aby ti učitelé ty učebnice, jako doba, kdy vydávali učebnice jenom ti, kteří měli peníze a dostatečný za sebou průmysl, který byl schopen tu myšlenku od těch autorů přetavit až do té finální publikace, tak ta je pryč. Tady internet nám dává možnost, že vlastně je to vlastně princip internetu druhé generace. Vlastně velké množství lidí může prostě publikovat pro velké množství lidí. Takže to by mělo fungovat i tady. I když samozřejmě tady je oprávněná obava, že ne každý je schopen vytvářet to, co dělají ty týmy těch nakladatelů. Na druhou stranu právě ten referenční systém tamhle toho hodnocení může být jaksi vodítkem pro nalezení té kvality. Možnost modifikovat obsah učitelem, to právě ty dnešní učebnice v podstatě neumožňují. A když tak jenom tak, že tam jako je právě jakoby jedna vrstva, do které si můžete zapisovat poznámky jako učitel předtím, než to dáte dětem, ale já bych si představoval, že to prostě chňapnu takhle myší nebo prstem, když mám tablet, tohle cvičení dám sem, tohle sem a tohle vyšpiknu, protože se mi nelíbí a najednou je z toho ta učebnice, nebo respektive přesně to, co já těm dětem ve výuce dám. A to zatím žádná, zatím jsem nenašel učebnici, která by to uměla. Průběžné aktualizace, tamhle kolega říkal, ono to vypadá perfektně, že ty technologie to umožňují, ale já mám pocit, že to nikdo nedělá. Jo? Obecně, protože vlastně to je čistě biznis, to je čistě otázka prostě nějakého business plánu v okamžiku, když vy vydáte novou knihu, tak si ji koupí víc lidí, než když vydáte aktualizaci, kterou už mají předplacenou ty uživatele. Takže to bývá problém. Navíc můžete, pokud byste byli tak revoluční a chtěli tam dát ty myšlenky, co jsem říkal, že tam třeba žáci můžou psát své poznámky nebo ten učitel, a vy třeba tady tuhle kapitolu v té nové verzi jako zrušíte, tak co s tím najednou, co s těma poznámkama, co mu to tam má udělat, jo? Takže to by se muselo nějak řešit, to asi řešitelné je. Ale co třeba s tou doložkou ministerstva školství, jo? V okamžiku, kdy se něco změní v té knize, to by se muselo také vlastně znova recenzovat, znova procházet tím systémem, ne, že by to nešlo, ale ono to trvá, že ono to trvá 3 až půl roku, takže. No a zatím u nás to je tak, že vlastně všechny ty učebnice jsou spíše
jak jsem říkal, spíš ty ne digitální, ale digitalizované, když se na ně podíváte. To znamená, jsou provázány, jsou vlastně jedna ku jedné s tím, co si může ten žák koupit v papírové podobě, tak to samé vidí před sebou v počítači. Takže je to spíš ta evoluce než revoluce. A já se obávám, že evoluce jako v této oblasti dlouhodobě nefunguje. Tady jenom pro ukázku, opět zmíněné nakladatelství Trustrout, které je nejdále. Vidíte, že minimálně se snaží, aby to bylo dostupné ty učebnice z různých platform ve smyslu, a jsou to platformy, no, prostě tablet, chytrý telefon, interaktivní tabule a nějaký počítač stolik. A dostáváme se do další oblasti, která je významně podporována Evropskou unií. A nejenom teda Evropskou unii, ale v našem případě především Evropskou unii, a to jsou otevřené vzdělávací zdroje, nebo volně dostupné výukové zdroje, OER v angličtině. Charakteristika je taková, samozřejmě měli by zvyšovat rovný přístup vlastně ke vzdělávání, protože ta myšlenka je taková, že teda když už to je někde na internetu, tak k tomu se všichni dostanou, když to není ovlivněno nějakou cenou, kterou by museli ti uživatelé, ti žáci za to vynakládat. Volně dostupné zdroje jsou, nebo tady v rámci této definice jsou, nejen že jsou volně přístupné, ale jsou i v otevřeném formátu, který má popsaný standard, čili to třeba není Microsoft DOS Word, který prostě je problematický z tohoto pohledu. Zároveň jsou distribuovány pod nějakou z otevřených licencí. A za chvíli ukážu, asi znáte Creative Commons, jako balík několika licencí, které přesně tomuto vyhovují. Takže to jsou takové vlastnosti těch otevřených zdrojů. A možná já tady, jo, tak já se tady přímo v dalším snímku bavím o těch Creative Commons, čili to asi nemá cenu, abych tady na půdě říkal, s tím jste se setkali. V češtině pak vlastně jsou to tyto čtyři atributy, které může autor toho materiálu vlastně říct, že to tak je. Protože pokud nic neřekne, tak je to pod standardním autorským zákonem neboli copyrightem a nikdo s tím vlastně moc manipulovat nemůže. A i v těch školách, byť v autorském zákoně je nějaká možnost s tím pracovat, tak to prostě je problematické. Zatímco když tam dáte tu nejostřejší z těch licencí, ten nejostřejší mix, který je tady uveden, myslím, úplně poslední, to jsou vlastně ty varianty, kterých je 6, tak vy musí ten, kdo s tím chce pracovat, uvést autora, nevyužívat to dílo komerčně a nezasahovat do díla, tak se to vlastně hodně podobně už jako blíží tomu copyrightu, ale zároveň prostě to v té výuce může ten učitel velmi svobodně používat. Na druhé straně vlastně to je ten první, to je ta nejvolnější licence, kdy vlastně stačí uvést toho původního autora a dál to můžete rozkouskovat, rozstřihat, modifikovat, změnit, distribuovat dále. Ideální. Takže to je OER. Tady je trošku mimo školství. Samozřejmě ty volně dostupné zdroje významně podporují demokracii. Naše vláda, teda ta předchozí, v roce 2012 vlastně slíbila, že zveřejní, teď to tady nikde nevidím, ale několik rejstříků, které vlastně stát má nějaké databáze. Ve finále vlastně udělala jeden jediný, a to byly výsledky voleb, těch prezidentských. A díky datové žurnalistice, o které vy určitě také spoustu věcí víte, se podařilo tady vlevo například ten obrázek zjistit, kdo volil kterého z těch prezidentů. Jenom prostě díky šikovným analytikům, kteří byli schopni ta data prostě rozebrat z toho webu toho Českého statistického úřadu, stáhnout a analyzovat. Já to tady radši nebudu říkat, zítra jsou volby, aby to nebylo bráno jako podpora někoho. Rozvoj datové žurnalistiky, velice zajímavá příručka datové žurnalistiky, vlastně ekonomia má takové oddělení lidí, kteří se tím zabývají. Takže třeba první zjištění, které oni zveřejnili a dlouho na tom pracovalo, tam jsou asi tři lidé, nebo tam byli tři lidé v tom období, kdy to vytvářeli, bylo právě to, odkud jsou odtahována v Praze, v hlavním městě vlastně auta. Oni zjistili, že tam s tou frekvencí, když se tam klepne, tak se vám to zobrazí a vidíte tam přesně tu ulici, kterou si zadáte, je tam ta intenzita, kolik jich tam vlastně v poměru k ostatním vlastně odtáhli. Takže nejčastěji jsou odtahovaná auta, která jsou v okolí těch sběrných parkovišť. Protože to mají prostě ty odtahovací služby nejblíž, jo, a ten výdělek je stejný. V případě České republiky se bavíme o formě digitálních učebních materiálů, což jsou prostě právě materiály, které jsou zejména na tom metodickém portálu RVP, je tam několik tisíc, tady vidíte vpravo, že jich bylo staženo přes 500 000 a vlastně tady jsou charakteristiky, já to nebudu číst. Dneska existuje těch portálů mnohem více, nahoře jsou některé z nich pojmenovány, pod nimi jsou jejich ikony a ty materiály, které mohou dohromady, vidíte, že něco přes 150 000, dneska už myslím, že jsme zase o pár tisíc dál, se velmi významně liší.
Výhodou je, že vlastně všechny jsou uvedeny pod nějakou licencí, která je svobodná, nebo významná většina je uvedena pod nějakou svobodnou licencí, čili učitelé je mohou využívat, žáci také. Liší se kvalitou, liší se těmi formáty a i cenou. Byť jsou všechny zdarma, tak ta cena jako je v uvozovkách, když je to, nebo to zdarma je v uvozovkách, protože to někde musíte třeba zanechat své kontaktní údaje, abyste mohli si stáhnout a používat. Tak já tady přeskočím pár týků, protože už budu muset končit. Tohle je, nebo už musím chvíli té závěrečné části. Tohle je důležité, jak jsem tady i zmiňoval, významně se mění vlastně způsoby vzdělávání. To, že my jsme tady takhle na prezenčním setkání, má samozřejmě své výhody. Má to jiné výhody, tady jsme vydýchaný vzduch. Ale z hlediska toho, těch digitálních možností vidíte vlastně, jaké ty způsoby dneska jsou a ty přinášejí vlastně kvalitativně nový vhled. A mají samozřejmě i svá rizika. Typicky webináře, webcasty, webináře jsou tamhle vpravo, nějaký online přenos nějakého toho lektora, který prostě je přenášen prostřednictvím videokonference, virtuální hospitace, to jsme právě zveřejnili poprvé na tom metodickém portálu, pak se to významně ujalo, kdy vlastně je natočena hodina výuková 45 minut pomocí tří kamer, pak je to sestříháno, ale je to jako není to aranžováno, je to prostě záběr hodiny a následně je teda na začátku je rozhovor s tím učitelem, jaký je jeho výukový cíl, on to nějak komentuje, na konci vlastně se k tomu kriticky citlivě kriticky vyjadřují nějaký odborníci z vysokých škol, odborníci na pedagogiku a na didaktiku. A to se ukazuje, to teď vidím, že jako v těch školách rezonuje, že to je velmi dobrý způsob vzdělávání. Protože problém je, že učitelé se jako neradi nechávají hospitovat, neradi někam chodí. A tohle to vlastně umožní náhled do hodiny kolegy nebo minimálně člověka, který učí stejný předmět. Osobní vzdělávací prostředí, tak tady máte vlastní aktivity na této katedře, na této fakultě, které se vlastně tímto zabývají, čili to je samozřejmě důležité, různé přehlídky o ty učební materiály. Tak a teď se dostáváme k tomu závěru, co způsobují technologie ve vzdělávání. Tradičně ten samozřejmě nestihnu, tak aspoň něco. Já jsem tady identifikoval takových šest vlastně oblastí, které mi přijdou, že jsou zcela zásadní a vlastně jsou důsledkem té všudy přítomnosti těch zařízení. Technologie přenáší učení za zdi školy. Nejenom teda fyzicky, ale i časově. Ta škola nekončí ve dvě hodiny, teda ta škola končí ve dvě hodiny, ale vlastně ten vzdělává prostor mimo školu, vzdělává internet, vzdělávají média, máme tady nový kanál, Česká televize spustila pro děti, takže ten potenciál tam je obrovský, samozřejmě to může být zneužíván, různé reklamy a manipulaci s dětmi, ale důležité je, že ten potenciál, jakože to, v čem byla ta škola dobrá, a co byl její hlavní smysl, se najednou přesouvá někam jinam, takže mnozí učitelé jsou jako rozčarováni z toho. Žáci se stále více dozvídají mimo školu, přičemž se tím pádem mění ta role toho učitele. On byl ten, který předával to know-how, který ho jediný měl, ten jediný byl vystudovaný na té obci, na ten kantor. A teď to tak není, teď najednou ty děti jsou schopni si v dílčích parciálních věcech jako zjistit víc ještě před tou hodinou o ten konkrétní problém, protože prostě znají Wikipedii, umí hledat na internetu, převrácená třída, doktor Brdíčka to tady říkal, jaký je ten princip, tak tady na tom to vlastně zase postane. Technologie umožňují personalizované učení, to znamená, že vycházíme vstříc různým stylům učení, tomu, aby každý se učil, on ještě rozdíl mezi personalizací a individualizací, ale to nebudu vysvětlovat. Důležité je, že prostě každý se učíme jinak, to je normální. Vy jste patrně spíš zvyklí se učit, takže vám běží televize, do toho máte puštěný Facebook, do toho si něco čtete. Já musím se zavřít všechno, zavřít děti ještě předtím a pak jsem schopen se třeba něco přečíst. Ale tak to je jako můj problém. Prostě každý jsme jiný, to je důležité a ty technologie to dovedou respektovat, ale my to vůbec nepoužíváme. My to ve výuce téměř nepoužíváme. Třeba zase zkušenost s akreditační komisí, která se je vzdělávání učitelů. Tak já jsem nenašel zatím za tu dobu, co tam jsem ani. Jestli jeden, dva kurzy, které by, nebo dva vzdělávací programy, které by jako jeden stejný vzdělávací obsah šířily způsobem více způsoby, to znamená nejenom písmenka, ale že to bylo třeba nahrané i na video, že k tomu byl nějaký audiozáznam, nějaká animace, fotky, to je zcela výjimečné. Technologie mohou zlepšovat studijní výsledky, což je velmi, velmi důležitá věc, ale zároveň nemusí. Ale teď záleží, jaké studii uvěříte. Najdete jaksi studie z obou těchto stran toho spektra. Vždycky totiž záleží na tom, co ověřujete, samozřejmě, co ten výzkumník chtěl zjistit, ale
záleží na tom vlastně, jak byli ti učitelé a to, ti žáci při tom učení podporováni. A to je samozřejmě velice komplikovaný koktejl, který se musí namíchat a ne každý to umí. A pak to šíření příkladů dobré praxe, jak to dělat. Ta metodická podpora těch učitelů je u nás velmi jako omezená. Všudy přítomné technologie umožňují dělat věci jinak a umožňují dělat věci, které bychom bez nich dělat nemohli. Podle mě to je už jenom samo o sobě důvod, proč ty technologie musíme používat, protože když chcete v rámci nějakého časového úseku s nějakým finančním zdrojem něco dotáhnout, nějaký projekt zrealizovat, tak dneska v podstatě nemáte jinou možnost než používat technologie. Komunikace třeba s partnerskou školou na druhé straně zeměkoule nebo stačí na druhé straně tady našeho kontinentu prostě jinak než přes technologie nebude probíhat. Tak technologie vytváří průlomové inovace, nebo jo, právě ty, kolega Brdička to říká disruptivní, já to spíš jako překládám jako průlomové. Je to vlastně nějaká převratná technologie, kterou ten obor vlastně do té doby nezažil, nebo zásadně mění to chování v tom oboru. V počítači jsou to právě v oblasti IT jsou to právě ta dotyková zařízení, které zásadně mění, jak jsem říkal, že se propadá prodej stolních počítačů. A ono se ukazuje, že ta dotyková zařízení mohou být i zásadní inovací právě ve vzdělávání. No a poslední bod, který je takovým aspektem, prostě pro mladé lidi jsou ty technologie pořád atraktivní. Jo? Já nevím, jestli to bude vždycky, ale zatím to tak prostě je. Vidíte, že to je, já tady píšu, že jsou to vlastně zařízení z jejich doby, z doby dotykové, nikoli z té doby křídové, takže nějak jako automaticky to vnímají, že to je pozitivnější, než když by se učili tradičně. Ty technologie mohou do vzdělávání zaváděny několika způsoby. Když se zeptáte učitele dneska, jestli používá technologie, tak většinou se dozvíte, že jo, jasně. A když se zeptáte jak, tak řekne, no tak někdy s dětma hledáme na internetu a někdy děláme prezentace potom. Což je samozřejmě možné, ale zcela nedostatečné. Navíc takové používání technologií je vlastně toto je to informační médium, využívání toho informačního. Ale co je na tom, na těch možnostech vlastně nejvíc fascinujícího a zároveň nejvíc zajímavého na straně těch žáků, je, když oni si mohou pracovat, aby něco vytvářeli. To je ten konstrukční nebo konstruktivní charakter toho média, toho počítače, toho zařízení, s kterým pracují. Žáci mohou zkoumat, vytvářet, objevovat. Když se podíváte ty tablety nebo ty chytré telefony, tenhle telefon ten je teda 3 roky starý, ale tehdy, když jsem si ho kupoval, tak jsem se dozvěděl, že má v sobě 15 čidel. 15 čidel plus samozřejmě kameru, nebo 2 kamery, 2 fotoaparáty, reproduktor, mikrofon, s tím se dá prostě objevovat svět kolem sebe. Já vám tady ukážu, já to tady přeskočím a ukážu vám, jaké video může vzniknout, když je to dobře pedagogicky podchyceno. Procházka po zámecké zahradě. Dobrý den, jsem Viktor Vojan. Nafotil, natočil a dodělal tuhle stupní. Doufám, že se vám bude líbit. Nahoře v roku je pčelička. Pod ní jsou chorušové. Na druhé stránce jsou plavající kachni a hejbající se ploštice. Já to trošku posunu, protože nemáme čas. Tohle jsou květy jírovce Maďala. Chudák mrtvý tak. Už asi je někde v nebíčku. Tak já to zastavím, takže vidíte, jako pokud tohle je schopen udělat žák 4. třídy, co se na tom všechno naučí, když tohle vypátí? On možná neumí tak dobře ta tvrdá měkká i, která bychom normální pedagogice učili, ale on, teda tohle mám pocit, že dokonce nevzniklo přímo na půdě školy, jo? Tohle dělal částečně ve svém volném čase. Ale on se naučí samozřejmě ten předmět, nebo nějaká přírodověda, a k tomu spoustu věcí, jako je ovládání technologií. Mám ještě jedno video, které mě přijde zajímavé, které se vlastně umístilo. Které se umístilo v nějaké soutěži vyprávění digitálních příběhů. Povím vám příběh, kterému nebudete věřit. Mělo se takhle jedno sobotní odpoledne v moři, v tom teplé želva a z ničeho nic řekne.
Nechci si se mnou hrát. Koukal jsem na ní a nevěřil. Nakonec jsme si spolu hráli celou věčnost. Najednou se opodál objevil obrovský žralok. V tom mě napadlo, jestli si třeba také nechce jenom hrát, to opravdu. Žralok byl hračička a dobrák od ploutve. Dal jsem mu neduk a z přátelství krásnou žlutou mašičku. Ale želva to nemohla přinést přes srdce, bez hlavy by se byla. Bylo to neuvěřitelné. Měl jsem tak velikou radost, že žije. Mě překvapilo, jak to vyřešila. Jako ta... Tak to je jenom jako ukázka výstupu, kdy jsou ty technologie využívány právě konstruktivně, kdy ty žáci něco vytváří. Samozřejmě tohle je prostě hrozně baví, je to pro ně nejen aktivizující, ale i atraktivní. Ten výsledek prostě je vystaven někde na internetu, takže ho mohou sdílet. Kdybychom se ale podívali na to, tohle jsou výsledky výzkumu, který ještě nebyl publikován, s budoucností ho děláme u nás na pedagogické katedře, na katedře informační technologií pedagogické fakulty, poměrně relevantní, vlastně 1200 škol se nám do ní zapojilo. A tady je to, co vlastně učitelé učí ve školách. Tohle mapuje ty aktivity, ty klíčové celky, to modré jsou celky, které ti učitelé učit chtějí, a to žluté jsou ty, které jsou ochotní obětovat. Jo. Když se na to podíváte, tak je to velice tradiční přístup, to je informační výchově, informatice, nebo jak to nazýváme, protože ono těch názvů je více. A vlastně vidíte, že právě to vytváření webových stránek, algoritmizace, přemýšlení o tom, o těch informacích, o nějakém postupu, logická práce s databází velice důležitá, práce se zvukem a počítač, na počítači, animace, tak to chtějí učitelé učit nejméně. Takže tady máme jako velký problém, že sice všichni vnímáme, že tam videa mohou mít nějaký význam, ale úplně se to nedaří implementovat do toho školství nebo zavádět. Tady jsou například aktivity, já mám takový seminář, kde se snažím těm učitelům v těch školách právě říkat, jak tohle můžou ukazovat, nebo já teda se snažím působit na ředitele, tak jim ukazuju tady těch 10 výukových aktivit, kde mohou prostě používat různé způsoby, aktivity, které prostě nějakým způsobem jsou inovativní a zároveň v těch dětech vyvolávají možnost toho, že mohou vlastně to vzdělávání si ovlivňovat, protože prostě něco vytváří s digitálními technologiemi. Tak, já to teď končím, protože tady toho mám spoustu, ale to bych opravdu jako nestihl. A pustím vám ještě poslední video. No, přestaneme dělat blbosti, zoubek, kde jsme přesto u toho schématu. Prosím vás pěkně, ono to sice vypadá trošku složitě, ale ta věc má svůj určitou takovou vnitřní logiku. Já dokonce říkám, že to má takovou vnitřní krásu, ale jestli tomu někdo nerozumí, tak se klidně zeptejte. Protože já tady nebudu teď 2 hodiny mluvit a pak vás toho zkoušet, když tomu nehovíte. Takže jestli někdo něco... Co? No zeptejte se. Prosím, já akorát nechápu, proč ten procesor nespracovává informace hned. Ano. A musí čekat až na tu instrukci z CPU. Tento? Ano. No to si snad děláte legraci, ne? I tohle? Jsme brali v prvním ročníku. Jak se jmenujete, pane kolego? Bukovský. Pane kolego, jestli vás někdo pustí k maturitě, já to nebudu. Sednou! Ještě někdo něčemu nerozumí? Tak, tím bych zakončil ten svůj příspěvek a zeptal se, jestli je tady snad někdo, kdo něčemu nerozumí. Myslím to vážně, ptejte se, já jsem tady nestihl některé věci, které jsem vám chtěl ukázat, ale už ukazovat nebudu, vlastně jaké to ty dopady na to vzdělávání ty technologie mohou mít, ale on to v těch teoriích pedagogických měl vlastně kolega Vrdička, takže tam si to můžete dohledat. Máte někdo nějaký dotaz, nebo tak tam jako? Já mám dotaz, jakým způsobem se to využívá vlastně u pedagogických vysokých škol, aby vlastně ti budoucí učitelé se vzdělávali a mohli pak učit pomocí těchto technologií? Já to zopakuji. Jakým způsobem se digitální technologie využívají v přípravě budoucích učitelů, jestli jsem to správně pochopil? Je to různé. Na to neumím odpovědět jednoznačně, protože moje zkušenost je taková, že je to prostě každé pracoviště má svůj přístup, a teď myslím pracovištěm nikoli celou fakultu, ale každou katedru. Prostě je to velmi různé,
navíc tam je potřeba si uvědomit, že ti učitelé, zejména ti vysokoškolští, jsou ti, kteří jsou nejvíc rezistentní změnám. A přijímají všechny ty změny velmi pomalu. Navíc oni mají didaktické systémy, takové obory, jako je třeba ta matematika, kde poslední změna přišla před nějakými 300 lety. A od té doby se tam nic nezměnilo v té didaktice. Ale jako to neznamená, že špatně, jo? Pardon, ne v didaktice, ale v tom oboru samozřejmě. Ta didaktika, to, jak to vyučovat, se samozřejmě měnila. Ale jak si měla dost času se vytvořit za tu dobu, tak samozřejmě to je problém. Jo? My v oblasti ICT nebo technologií vlastně máme největší problém, že vlastně ani nějaká didaktika ucelená moc neexistuje, protože ta se vytváří kolem vzdělávacího obsahu. A než ten vzdělávací obsah je nějakým způsobem etablován, tam se vám ukázal ten výzkum, co dneska se učí na základních školách, než se řekne, že tohle by se teda asi učit mohlo, tak už je to neskonalé, zastaralé. A ta didaktika se musí posouvat jinam, respektive ten obor se posunul a ta didaktika ho musí kopírovat, takže prostě je to velmi problematické. A to ještě teda obecně tady hovoříme o fakultách vzdělávajících učitele a pod tím je samostatná skupina pedagogické fakulty. A my například v výzkumu SCIO, vzdělávací organizace, kterou asi znáte, protože jste nějaké jejich testy v minulosti využili, tak víme, že vlastně na fakulty vzdělávající učitele, a teď ty nevím, teda nevím, jestli to není jenom na pedagogické fakulty, to nevím, ale vlastně na tyto fakulty, kde se vzdělávají učitele, vlastně jde z té věkové kohorty těch maturantů, nejvíc těch studentů z těch 10% nejhorších. Prostě pedagogická činnost, učitelství není atraktivní v České republice. Což je právě velký rozdíl oproti státům, které dopadají v různých PISA testech a v mezinárodním srovnávání nejlépe. Tam právě jsou ty, kde je vysoká prestiž toho učitelského povolání. Severské státy, Finsko, Norsko, některé asijské státy, Jižní Korea. Tak, víc asi k tomu říct neumím. Nějaký jiný dotaz? Nebo poznámka, klidně poznám, to bude lepší ještě než dotaz. Tak to asi není tomu článku, to je spíš dotaz obecně na tom, jestli, co si o tom myslí učitelé, jestli to dobře chápu. Ten server Česká škola vlastně je takový u nás asi metodický portál, je nejnavštěvovanější, to rvp.cz, nejnavštěvovanější portál ve školství. Myslím, že Česká škola je hned druhým portálem, ta je soukromá, respektive komerční, takže tam jsou zveřejňovány prostě takhle, já naopak jako jí velmi propaguji, protože je to aspoň jeden z mála otevřených svobodných portálů. Ale ta diskuze je prostě adekvátní tomu, jaký lidé jsou. Je to obraz toho, jaký lidé učí. Bohužel tam prostě probíhá ta diskuze tak, jak to vidíte. Jo? Lidé tam mají dopředu svůj hotový názor, to tak zcela jistě je. A ono obecně, znáte to i ze své zkušenosti, lidí, kteří chtějí diskutovat, je poměrně málo, většina chce jenom konzumovat ten obsah. Kolegové z školy mi často říkají, že na tu českou školu chodí, ale jen kvůli těm diskuzím, kvůli těm článkům. Přitom samozřejmě ty články jsou to hlavní, to nechci říct, že je to hlavnější než ta diskuze, ale tam je teprve vlastně to, o čem se má diskutovat. Když tam je spousta diskutujících, kteří si to nepřečtou a reagují, takže už to samozřejmě jako nějaké pofirerní. Ale já si myslím, že obecně ti aktivní učitelé, kteří vnímají, že ta reforma, dokonce možná ani ne reforma, to je málo, reforma je vlastně dosažení stejných cílů jinými prostředky, takže to je málo, jo? Že spíš nějaká transformace, úplně jiné cíle, že je potřeba v tom školství zařídit, v tom vzdělávání změnit, tak ti se na tenhle portál nechodí, a když tak už prostě ztratili vůbec chuť diskutovat a řeší to jiným způsobem. Když se podíváte naopak třeba na ten metodický portál, tak tam jsou diskuze vždy velmi věcné a vždy zaměřené na konkrétní problémy, které se k tomu vzdělávacímu materiálu, k tomu článku vztahují. Takže je to prostě o té různé platformě. Ale říkám, to jako zase neznamená, že bych chtěl zavrhovat například ty zpravodajské portály, jako ta Česká škola. Takže vy vnímáte, že je to lepší, než to vypadá tady z těch zdrojů? To je zcela jistě. Tohle je jako zdroj, který není reprezentativní, takhle bych to řekl. A nebo je reprezentativní z určité skupiny učitelů, kteří jsou, to taky samozřejmě, to je Česká škola, tím, že na internetu, tak od začátku, co byla založena, tak vlastně přitahuje zejména ty techno učitelé, což jsou typicky učitelé informatiky a informatických předmětů,
A u těch víme zase ze zpráv České školní inspekce, že patří na té škole těm nejméně aprobovaným. To znamená, to jsou zpravidla lidé, kteří nejsou absolventy fakult vzdělávajících učitele, často inženýři, kteří si dodělali nějaké to pedagogické studium. Čili bez pochyby asi rozumí těm technologiím, co tady máme okolo sebe, ale možná tu pedagogiku a tu didaktiku jako ještě tak v krvi nemají jako ti ostatní. Tak děkuji za dotaz, to bylo zajímavé. Ještě můžeme jeden dotaz, podívám se, akorát máme poslední minutku. Tak tam pan kolega. Já se zeptám, jestli třeba učitelé mají i nějaké praktické cvičení, jak používat technologie, nebo když mají nějaké školení, tak jestli se jim to učí, protože co já vím, tak třeba jsem byl na škole, jak jsem se tam dostal a tam jako uměl používat interaktivní, tam byl asi jeden z 20 učitelů. A... Čili jak se vzdělávají učitelé, se ptáte. Praktické nějaké zkoušky. To se obávám, že je stejná odpověď jako tamhle kolegyni, zkoušky z toho určitě nemají. Záleží na tom, jestli ta katedra to nějak bavíme se o pregraduální přípravě učitelů, jestli to zahrne do svých jako důležitostí toho, co vnímají, že stěžení pro ty učitele. Myslím si, že to spíš nezahrnují. Na druhou stranu, jako zrovna typicky se udávají tady ty příklady těch interaktivních tabulí. Já bych trošku jako mírnil ten optimismus, který je zejména podněcován těmi prodejci. Ty interaktivní tabule jsou fajn, na prvním stupni jsou úžasní, protože ty děti se tam můžou dojít to dotykat a ťapat si po té tabule a hýbat tam objektem a třeba jí něco vytvořit. Ale čím jsme jako v tom stupni vzdělávání výš, tím samozřejmě je to víc problematické to začlenit do té výuky. Čím nechci, že by se neměli vzdělávat, ale důležité je, že je, jako nemá cenu se soustředit na katedry, které, na fakulty, které vzdělávají učitele. Důležité je ten to průběžné vzdělávání, to celoživotní vzdělávání, nějaký kariérní systém, protože to, co si odnesli ty učitelé z ty budoucí, ti absolventi fakult, tak to je jenom k nějakému konkrétnímu datu, za 5 let to bude neaktuální. Čili my musíme spíš upřít, spíš než zlepšovat fakulty, je potřeba soustředit se na ten systém dalšího vzdělávání učitelů a podpůrných opatření, jako je třeba mentoring, coaching těch učitelů, protože to se ukazuje, že jim chybí daleko víc, než jako špičkové vzdělání úplně na začátku. Již to, tak si říkat, co je. Jestli jsem odpověděl. Tak jestli není další dotaz, tak já vám děkuji za pozornost.